Přestože čáslavské judo je velmi mladý oddíl, tak i přesto má spoustu velkých úspěchů. I v loňském roce, kdy se naše děti umístily dobře na republikových závodech, i na mezinárodních závodech, i v reprezentaci. Dneska tady na plese bylo 70 dětí a v oddíle je 200. To je teda jako klobouk dolů. Děti nám pořád přibývají a to mě těší samozřejmě. Máme 80 malých dětí v baby judo, to je úplně neskutečný. Martin Šedivý se rád dostal do národní reprezentace, reprezentuje naši republiku v dorostu. Honzik chodí na judo třetím rokem. Hlavní, co je, jeho to baví a že se hejbe, že než by si vybral počítač nebo televizi, tak jde radši na trénink, což mě těší. Dnešní předtančení bylo nádherný. Měl jsem tam oba kluky a byl jsem pyšný, samozřejmě jak jinak. Mě třeba nejvíc dojalo, když ty mý velký kluci cvičili s těma malejma dětma, ty andělíčky. Je úžasný vidět velký kluky judistický, jak pomáhají těm malinkatým právě, jak se jakoby učej na tom judu, že si velký pomáhají malým, neubližujou si, nedělají si na schvály. Endorfin tým, bylo nás pár maminek, který občas něco vymysleli a snažili se zařídit něco pro ty děti, aby mohli trávit čas spolu mimo tréninky, protože na judu mají kamarády, baví je to s těma kamarádama. Endorfin tým se snaží sdružit děti a rodiče ještě víc než jenom v tom judu, ale i v ostatních akcích mimo judo. Teď jsme vyrazili společně na hory, chodíme spolu jednou za měsíc po sobotách plavat. Jsou to právě akce, kde ty děti můžou být pospolu, jsme tam s nimi i my rodiče, takže i my si to užíváme. Měli jsme výlet do žlebu, vybírali jsme penízky pro dravce, co jsme vybrali, tak jsme předali do žlebu do obory a adoptovali jsme se na rok Charlieho. Martin se staršíma klukama i holkama začal chodit do Animy Čáslav navštěvovat babičky a dědoušky. Každý pátek od 1 do 2, kde se shledávají děti z juda se starší generací. Kdysi ty naši předci fungovali všichni dohromady. Stařištinové a mladí byli spolu. Učili se navzájem respektu i té moudrosti. Dneska je to roztržené. Je potřeba se učit od toho stáří. Bereme kytary, flétny, housle a zpíváme jim, nebo zpíváme s nima. Babičky jsou strašně nadšený. Moje další vize je, že bych chtěl sehnat rikšu, která bude speciální v tom, že ty mý kluci, kteří mají ty svaly, na tu rikšu si posadí dvě babičky. Objedou s nima Čáslav, popovídají si s nima, udělají jim hezkou hodinku. A věřím, že babičkám se to bude líbit, že až uvidějí, co se děje v Čáslavě, co se všechno nového staví a nestaví, že jim to udělá dobře. Já si přeju pro své děti domov, vlastní dojo, kde budeme mít nastálo položenou žiněnku, kde budeme mít vystavené své trofeje, aby děti každý trénink viděli. Já to nezávidím atletům, nezávidím to fotbalistům. Ale oni přijdou a mají připravený trávník a nebo mají připravenou svoji dráhu. My přijdeme, máme prázdnou tělocvičnu, musíme si postavit žiněnku, musíme ji uklidit a musíme se o to tělocvičnu dělit s dalšíma lidma. Takže základní můj cíl je pro své děti vytvořit domov. Loni před prázdninami mě Martin oslovil s tím, že má velký plán udělat tělocvičnu pro děti z Čáslavského oddílu. Byla by to tělocvična pouze pro judisty, mohla by tam být i lezecká stěna, bude tam velký prostor pro setkávání lidí okolo juda. Dneska už máme projekt, už víme, jak to bude vypadat. Už to nebude tak, že bychom měli stavět žiněnku každý den. Až se to všechno podaří, já jsem si dal pro sebe rok 2020, že to musí stát. Tenhle projekt začíná vznikat, teď v současné době je hotová studie. Mít děti na judu je prostě jedním slovem super, protože je tam jakási výchova. Výchova morální, mravní, prostě týmová. Je to fakt tým a je to parta.
A musím říct, že to je fakt jakoby super rodina, no, která drží pospolu. Ten trenér většině je obvěšený prostě těma dětma a nikdy žádný neodežene. Prostě má je jako svoje další děti. Už jsem pochopil, že ty křídla, co jsem říkal, že nad nimi rozpínám, že nelze vždycky rozepnout úplně a že věci si musí odžít a prožít. To znamená, že já je nemůžu uchránit od čeho, takže budu udělat chyby, už je dělají. Já na to koukám, snažím se vzpomenout si na to, jaký jsem byl já. Snažím se, když už se to stane, aby věděli, že tady je ten, když to řeknu, judistický táta a že se můžou vrátit. Že to není tak, že udělají chybu a navždycky jsou odepsaný. Já jsem teď v podstatě jenom trenér, ale už jsem se rozhodl závodit. Prostě se při tom závodím necítím, nechci se prát s těma kukama, nějak mu to nic nedává. Nevrací mi to zpátky, to úsilí, který tam dávám a chci se teď věnovat americkému fotbalu v Praze. Pokud zjistí, že jeho směr je jiný, já to musím zase jenom respektovat, jsem jeho táta především, až v druhé řadě jsem trenér. Takže jako trenér koušu, co můžu, a jako táta samozřejmě mu fandím. Nechává mě ty tréninky víc samotného a chválí mě za to. Bavíme se o tom, jak víc děti na tréninku, jak víc ten trénink. Chodí mi dopisy od dětí, že se nebojí tolik ve škole, že získali respekt, že dělají judo a psali mi holčičky, že se mě zamilovali, že jsem jejich trenér a že si našel kluka díky mně. Doufám, že půjde v mých šlépích, i když nemusí hned. Teď se učí, pak bude třeba vysoká škola a tak dále. Ty jeho děti, co si vychoval, tak mu konečně začínají pomáhat a dorůstají mu těch trenérů. On neměl žádný volný čas, byl všechen týden byl s dětma a víkendy na závodech. Tak teď my budeme s těma dětma jezdit na závody a budeme mít konečně volný čas. Zažívám s nima ty vstupy do života. Někdy mám pocit, že je ztrácím, ale zjišťuji, že když je nějaká akce, oni se mi vrací. Když je potřeba pomoct, tak přijdou. Takže já s tím mám velmi dobrý pocit, ale zároveň se musím hrozně moc učit.